Откуда? Ничего. Ага, видно. Hey, pull up. There we go. Deep, deep shot. Já nemám map proč, ty vole. Pičo, co to je za magora zase, vole? Víme, to je zase. To jsme ještě pít, jo. Jo, ale to psychopat zase nějaký, vole. Pojďte za kovarem, mám ho tady. Co to je, to je fakt psychopat. A, zóna. More, máš fakt málo vaku. Kurva. Zona, kumare, běž. Kámo. Už řeknu, že to je tam hlapek,